Počkej, Adrian. Donesu ti napít. Je to špeciálny elixír, co tě zamiluje. Akorát to myslíš, akorát to myslíš vážně? Jo, jep, vážně. Ok, tak já tady počkám. Dobře, ale ne, že mi něco uděláš s počítačem, lebo se na teba naštval. Jep, jasné, já ti nic s počítačem neudělám. Dobře, hned se vrátím. Haha, tady to je můj speciální láskavý elixír. Chlapíku, tady máš pití. Doufám, že to je nějaký džus nebo takhle. To myslím, že je elixír. Doufám. Děkuju. Hned se vrátím, hned odskočím na záchod. Jep. Adriane, já tě nenávidím. Co? Ty mě nemiluješ? Ale Adriane, vždyť to byla sranda. Já tě miluju. Fakt, já jsem si myslel, že mě nemiluješ. Ale klid, Adriane, klid. Já tě miluji, vždyť to byla jen legrace. Jsem ti to legraci řekla. Vždyť to byla jen legrace. Legrace? Fakt? Jo. Legrace. Já se ti to nechtěl říct opravdu. Takže ty mě miluješ? Jo. Tak pusu. Ne, vždyť to tak Deruška napsala, že ještě pusu. Na konci videa si dáme. Dobře? Dobře. Jedeš na řadě. Yes! YouTuber jménem Hogi napsal: Marinette, řeknete si klop, kdo je tam a vymyslíte buď kluka nebo holku a řeknete jméno. Potom si dáte pusu 3 sekund. Co? Cože? To i jak Hogi napsal? A ještě po puse si ještě nakreslíte na svůj chrbát vašimi prstama. Tak to bychom mohli udělat. Klop, klop, kdo je tam? Kluk? Jaký kluk? Kluk jménem Adrian. Adrian kdo? Adrian Agrest. Dále. A teď je zlaknout. BAM! Pusa. Úkol splněn. Pravda. YouTuber jménem Falenka napsal takovou otázku. Na jaký nástroj jsi chodila, když jsi chodila do základní školy a když jsi měla 8 let? Co já vím. Hrála jsem měla jsem dramatický odbor a toho, teda mě hudební a jsem měla hudebný kroužek a hrála jsem na housle. Housle byl můj oblíbený nástroj.
a to už nosím až do teďka. Miluji husle. Jsem se učila podle Lidze, Stirling a všechny moji hudbu milovali. Takže tohle bylo všechno z videa. Čau! Čaute lidi!